Hlavní město Bolívie La Paz nám nabídlo neskutečnou podívanou. Jeli jsme do bivaku a cestou zpátky na pódium jsme zachytili pravou originální bolivijskou svatbu. Vojenskou. Salud con todos ustedes por acompañarnos. Les agradezco de todo corazón y salud por ustedes. Привет! Это по-русски. Я сам себе мусал таки уделать фотку, потому что такую даму с клобоуком в типическом боливийском облечении просто не мам, а не зажил. La Paz. Podívejte se, to město je přímo zasazeno do prostřed hor. Kousek za námi je průjezd, co to mám na hlavě? Kousek za námi je průjezd dakarské kolony a tady se slaví na každém rohu. Podívejte se, jak vypadá kroj místního muže a hlavně ty ostruhy. Republika čeká! Ženatý, tak ta žlutá, ne ta červená, ale ta žlutá by mohla být mou nevěstou, protože je krásná. Svátek do kalendáře. Ten svátek se jmenuje Dakar, slaví se sobotu, vlastně dneska. Tak si to pojďte užít s náma.